Už on, Maro, pojďem. Já nemůžu na kameru nic říkat, člověk. Budeš. Počkej, ale zbalím. Jo. Já bych tyho kopanej děce. To nejviděli. Asi potetovaný dobře, konec to tak potetoval. Co? Čekaj, já nemůžu nic říkat. Tak já čekám na krále, něco řekne tady král. Král? Ludský. On se tě určitě něco zeptá. Tak já mu říct. A bude to improvizované, bude to improvizované. Takže král, tak už něco bez přípravy, bez přípravy. Králíku, tak pojď, máš tady dalšího borca. No, tak mu pane dávaj. Král, už něco řekněte. Pane redaktore, co mu dáte za otázky? Tak co teda? Tak pro mě, Milanovi, jak je tvůj nejoblíbenější klub? Můj nejoblíbenější klub, tak to je Slovácko, to je jasný. Ale mimo Česko? Mimo Česko jsem neměl žádný klub, ale když jsem byl malej, tak jsem měl Real Madrid, ale už mě to celkem jako přešlo. No. Protože vím, že už ta šance je hodně minimální, že bych se tam dostal, takže už mě to přešlo. Další otázka? Druhá otázka? Chtěl bys hrát na jiném postu, než hraješ? Na jiném postu? Tak já jsem těch postů prošel momentálně víc, takže ten středový záložník mi nejvíc vyhovuje, než ten, co jsem prošel, ty krajní záložníky a obránce, tak ten střední záložník mi nejvíc vyhovuje, takže bych to neměnil. Třetí otázka, pane redaktore. Jaký je tvůj nejoblíbenější hráč? Nejoblíbenější hráč? Když jsem byl menší, tak jsem měl Marcela, který teďka odchází z Realu Madrid, ale postupem času se to nějak vytratilo, protože to byl levý obránce a teďka momentálně nemám žádného jako oblíbeného hráče, který mu bych úplně jako fanil. Tak. A bude čtvrtá ještě otázka, dám mu ještě. Proti nejlepšímu týmu si hrál? Já si myslím, že to bylo za reprezentaci jednoduchů proti Belgii. Proti Belgii, když jsme hráli, to bylo fakt jako ti nás, když jsme hráli v Jablonci kvalifikaci, ti nás roztočili neuvěřitelně. To byli skvělí hráči, asi tým Belgie. No. A proti kterému týmu nejlepšímu bude hrát teď? Poháru? Proti kterým? Fenerbahce? Že by Fenerbahce? Tak to by byl asi ten nejlepší tým, který by dosud. Tak doufám, že to kopne. Tak já dám ještě otázku, jestli dovolíš, Marošku, dovolí. Jak má rád fotbalista běh? Běh? Vytrvalý běh. Vůbec nemám rád běhání. Nikdy jsem to neměl rád a nebudu to mít rád. Ale je to když už tak s balonem. Ale je to přitom důležité, že aby byl fotbalista vymakaný asi věc. Jako bohužel je to důležitý, ale vůbec jsem to nikdy neměl rád. Když už tak běhání s balónem, ale nikdy jsem neměl rád takový to běhání bez balónu. Je to bohužel je to hrozný, ale je to potřeba. Tak Maroško, dostali jsme ho. Ty máš rád běh? No. No, přiznaj se. No, s balónem jo, ale... No, tak to je to samý. To je to samý, no, taky jsem to neměl rád. Dobré. Bohužel je to tak, no. Takže přátelé, já vám děkuju vám. Ahoj. Stíhneš.